Dělej. Vypni to, ty čuráku! Vypni to, Adame, vypni to. Končili jsme, jasná zpráva. Požrala seš jak ta kráva. To má paměťu. Já taky. Doma nezbyl vůbec žádný čas. Přes nožku tě vidím matně, celou noc ti bylo špatně moc. Na záchytce volám o pomoc. Šálek zvoní jablečinou, postrašená zem, voněla po jablkách. A to je asi všechno, ne? Dělej dál, ty čuráku, dělej ještě něco tam prstní. A on tam stál a koukal do polí. Jak král tam v celém okolí. Měl, i když ne ze zlata. A jeho tvář byla krásně skapatá. To je kunda, ty vole.